Svatý Gregor, která se vyhlašuje vlastně po každé sezóně. A já si myslím, že letos to byl výborný úspěch Humutovské redakce, protože mezi 72 redakce jsme se umístili na prvním místě, což je úplně výborný. Ale nejen to, měli jsme vlastně i nejlepší mezi pěticí redaktorek, tam byla Lucka Štěrbová. Potom se vyhlašovala vlastně mediální sítě, kde jsme na facebookových sítích byli na krásném druhém místě. A potom v neposlední řadě já, když jsem byl vlastně, což je pro mě teda zatím největší úspěch, co jsem mohl, a to byla třetí místo v objev roku. Ačkoliv to je předtímní. Takže ty rádi pochopu, to je redakční systém a redakce celou úplně suprově tak, jak to má být. Tak já si myslím, že určitě, ale konkurence tam byla určitě obrovská, jako mezi 72 redakci má být na prvním místě, to je určitě úžasný. A chceme v tom pokračovat i nadále. Pojďme se, co je na téhle práci nejtěžší? Tak nejtěžší na tom určitě je dát dobrý otázky tomu člověku, protože pokud položíme něco špatného, když se tomu týmu nedaří, tak potom tam to bude špatný. Jasně, ty jsi člověk vlastně nejenom ty, ale celá naše redakce, která tvoří články a novinky na naše internetové stránky na www.piratikomutov.cz. Je vždycky o čem psát, což je super. Kolik vždycky tak třeba průměrně uděláš článku nebo novinek na internetové stránky? Tak tohle se odvíjí určitě od toho, kolik těch zápasů za ten týden se hraje. Pokud se hrajou dva, tak většinou to je mezi 5-6 články. Pokud se nehraje, tak takový dva články určitě, ale záleží, kolik vlastně ten tým, kolik to vymyslíme. Petře, my tě vlastně známe a spousta lidí tě nezná z toho důvodu, že ty jsi člověk, který píše na online, vždycky je třeba daný zápas vidí dlouhý. A já vždycky hrozně moc obdivuju, že dokážeš sledovat zápas, zároveň to psát a ještě by být ve střehu. Je to adrenalin? Tak určitě je to adrenalin, ale po té době, co to ten člověk dělá, tak už se na to zvykne a zažije se do toho. Z začátku to bylo těžký, ale potom na to ten člověk. Já jsem rád, že tohle jsou tady naši fanoušci, tak že jenom pojďme. No a chtěl jsem si ještě zeptat jednu věc, ty jsi vlastně jeden ze statistik. Co v těch statistikách všechno počítáme, co se vám všechno zapisuje? Tak ty statistiky jsou vlastně nový od letošní sezóny a započítávají se nám, nebo zaměřujeme se na čas na ledě hráčů, takzvaný ice time, které se to vlastně u domácích, u hostů, potom se počítají ukazování ledě, Edity, vlastně to Radegas Index, takže kolik nás bylo na XP, tak tím víc bude mít vlastně bonů. A v neposlední řadě se zaměřuje na vzory, které jsou asi tak úplně nejdůležitější na té naší práci. A těší se vlastně z toho celé české věci a veškerý mě. Máš jako motivaci si svou práci? Tak motivaci teďkon určitě ten objev roku úplně super, čím už vlastně jsem se zařadil i mezi redaktory, který pojedou na mistrovství světa v hokeji letos. Letos bylo v Rusku a já si myslím, že tohle je úplně tou největší motivací, co teď můžu mít. Tak já se zároveň doufám, že to vyjde, samo sebou děkuju tobě za rozhovor a hlavně i také celé redakci, a to bylo hodně, kdy nás tam asi vůbec. Tak já ani přesně nevím, kolik těch lidí tam je, ale je to určitě něco mezi 7 a 10 lidí a myslím si, že jsme se tady sešli úplně výborný tým a budeme pracovat zrovna na tom a jsme se umístili zrovna na první místě. Takže výborný výborný, že vždycky zdravíme celou naši redakci, která potom podle přátel jedno samý úspěch.